Kámo, a ty mi řekni, že maturuješ, ty čuráku. Ty v životě neuděláš tu maturitu, ty jdeme. A ty volá, že ty vole, počkej, co budete dělat za skříně, se posedeš, ty vole. Ty vůbec nevíš, do čeho jdeš, ty vole, ty si myslíš, že pohodíš, kámo. Do dřeva, vole, do čeho bych šel, vole. Do čeho jdeš ty vole. Jen uvidíš. Ty stoličky, poličky, a skříně, uvidíš všechno. Stejně, kámo, já to nechápu. Kdyby jsi ho viděl v tom opárně, ten čurák byl tak nasračký. Šel druhý den na opravky a udělal je. Než to je obuď, ty vole, ty chemáda, ty vole, co bys jel, ty vole. Že jo, Lízo, a on to neudělal, Lízo. Hej, OMG, ty vole. Vy mi vyhul ten péro, ty vole. Já říkám, nechci nikoho snapňovat, ty vole. Historku z Boďa kondoma, jo. Hej, Boďo! Kde máš kondom? Riku, prej tvojí mami. Ale moje máma už je zadaná, brácho. A má roztáhlou kundu a ne od tebe. To je krásné. Od tebe nejdu udělat. Hej, Boďo, ty vole. Ty jsi šašek. Ten šubu nebo tam skočím a skopu tě, ty vole. Nevíš, s kým si začínáš do píči, ty vole. Ty cože, ty vole, mafie do píči, vole. Vůbec nevíš, ty vole. Ty jsi úplně jinde, kámo. Hej, ty spíš úplně, ty vole. No, to byste moc nemluvil. Jdi za průvočí, vole. Ty baterky neblázni. Ale já mám nabíjecí.